nějakýho... Proč ono se to laglo? Proč to nemůže být takhle? No takhle blbě drží, ale... Bude to prostě takhle. A bude to vypadat hrozně. Je tam vidět... Aha, tak takhle. Víte to třetího dílu. Protože, Třetího? pardon, můj mobil je jak si... Třetí části, protože můj mobil je little bit brm. A prostě paměť jsem měla trochu plnou, takže jsem si musela Bla. na SD kartu, což je nezajímavé. Tak jo, pokračujeme. Už jsem se náposu nadala ten úplně světloučky. Zavřu, nechtěla bych to. Kdyby někdo tady něco dělá a docela mě to sere. Dobře. No nebo já za to nemůžu. Tady Black Woman promluvil. Kde je to skurvený zrcátko, Klára? Máš ho právě v ruce. Ne, fakt jo. Já si teď omlouvám, ale já mám trošku takovou červenou pusu, protože my jsme se předtím malovali a Klára mi udělala jakože úplně fakt jako červenou pusu. Takže teď to nebude vypadat úplně tak super. Ale je to vyloženě jenom takový hezky lesklý. A prostě vám to ty rty tak hezky zvýrazní. Není to nějak prostě úplně červený nebo takhle. Prostě lesk. Tak. Jdeme dál. A teď si uděláme takovouhle fialovou. Něco prostě na styl trošku tmavější. A teď to uděláme teda, počkej, s touhle rtěnkou vypadá to, že rtěnka prostě je tmavá. Takže tahle rtěnka je v podstatě docela světlá. Takže já si sundám tady to. Papírus. A my tady všechno děláme do papíru, protože paní majitelka tady nemá kapesničky. Takže všechno děláme do papíru. Kde to taky řeší, že ano? To chci vidět, až utřu tohle do papíru, takhle černá. Hele, nechtějte vidět, co mám právě na puse. Já vám to ukážu. Kláro, ukaž to, když se říká. Má černou pusu, takže si udělá černou takovou ten tuškou na oči. Počkej. Takhle budu chodit do školy. To si každý řekne, to je úplně normální. No jo. Takže Já jsem viděla jednu babu, která měla, to bylo prostě úplně... Kláro, ty to která měla není tak. takhle tou tušku. Takže odtěka a jdeme na to. Tak tohle to bych řekla, že to nebude úplně jako, že nevím, kam bych tohle přirovnala, co ty Klára. Je to takový univerzální, takový ani ne tmavý, ani ne světlý a prostě do školy bych si to asi nevzala, ale zároveň prostě, Něco jako její mikina. no, No víceméně něco jako tohle. no jakože, ale, no v podstatě. Co jako dejme tomu, tohle. ale je to takový oranžovější. Dáme si tuto vrstvu papírem. Ouch. Já mám tady krásný koš. Postele. Víte co, kdybyste... Neřeknu to. Víš, co myslím? Nic. Takže, teďkon to bude úplně nejtmavější. A bude to teda s tou tuškou. Ježiš, já jsem myslela, že s tou tuškou, touhle tuškou. To není to nejtmavější, k tomu ještě přijde. Budu mít černou pusu, nebojte se. Tak jo, jde na to. Červená holička, kolem se toč, kolem se. Korník má mezi zubama. Jsme dneska ve škole měli mák. Když jsme požírali mák. A jo! Klárka, na něco zase přišla? Ne. Aha, jasně. Víš, taky si myslím. Vidět tvůj kluk, tak chtěje. Myslím dělek. Jenže to není, protože je někdo v prdel. Hej. Doufám, že doufám, že ten, kdo se na to kouká, není někdo z našich kamarádů. Prosím tě.
protože jsem asi málem prozradila. Všichni to vědí. Aha, no to jo, ale jako ty můžeš To loupé. Práce mi to protože tam je jak 100 vrstev, až na to, že tam je 100 vrstev. Takže jdeme na to. Inteligence žáka z Francie. Buď tichá, jo? Ty vole, to furt, to kurva je. Teď si dáme štěrtinku. Nejdřív ty tuší věci, jako že ten lipstick je až nakonec taky to zvýraznění ještě. Kláda se na mě dívá, jako kdybych právě zvorala úplně všechno. Sorry. jsem já. To je logika, žeš. No. Chtěla jsem něco říct. Jo, chtěla jsem něco říct. No tak to řekni a nestyď se. Teď jsem tvoje nejlepší kamarádka. Skoro. Někde jde. Jo, ale logika. Pardon, velkou mi dej to. Kláry zabav je. Ježmarja, tak tady máme krásný lak na nechty. Vidíte to? Je skvělé. Děláme reklamu. To vlastně nesmíme dělat reklamy. Takhle prostě je to krásný lak. Vidíte to? No v pohodě, jenom dodám. Ježišmarja, nesmíme dělat reklamu. Tak dobrý. Pak tady už je tady zase naše známá Maťulka. Tak jo, pojď sem, staň. Ne, mě už Kdyby bolí tě nohy. někdo Au! Dělej, Vidíte, tak je to týrání? staň. A pak si dívíš, že máš rozstřesenou kameru. Počkej, jak mě zvedni. Za nohu. Je dobrý. Takže takhle vypadá ten dost tmavý. Počkej, musím přiblížit. Tak a teď ten Počkej, ukáž se. challenge dne. Kdy to nejde. Počkej, abych se ráda sedla, madam. Ty ponožky jsou tady nejvíc úplně cool. Jo. Tady máme za náma krásný softbox. V uvozovkách. A nad náma taky. Ježmarja, teď je tady strašná tma, no nevadí. Takže. Ta. Konečně za právě přicházím. Já jsem dopadla dobře, Jo. i když. I když. Co si budeme povídat? Žán, vidíte to, jak je to krása? Jebe, Nech toho. Nech toho, kurva. Jak to tady mluví zproste? Dobrý, jenom kulturní vložka pro maminky. Který mají doma taky takový zapříšený puberťáky. Jako jsem třeba já. Challenge ne. Mě se to zpívá. Nech to, jinak budu mít to černý úplně uprdele. Už nevyjde. A to máš prdele, máš hnědou, ne černou. Už někdy viděl mojí prdele. Nebo chceš, abych ti ukázala? Pardon, Klárka nejhleřát. Můžeme pokračovat. Řekni jméno tvýho kanálu, aby tě když... Proč? Já tady nejsem. Už to má 9 minut. A 9 sekund. Jak ti to jde? Dobře, vypadá to jako kdyby jako nějaký homuš. Ale ok, tohle bude asi, pojďme to. Počkej. Pomoc. Au! Ty vole, já to zmenšuju, ty kokosko. Nesaď na mě. Takže tohle to bude asi konec tohle videa, takhle jsem dopadla.
Takže Klárka se s vámi taky rozloučí. Ahoj. Mějte se dobře, neskládejte básně, neličte si jako, neličte si tak příšerně jako my. A To není tak hrozný. čau čau!